Další Fortnite, natáčíme tady ranket Tria a je tu Kuba Pandas. Čau. Adame. Čau. No a v podstatě jdem zase hrát a TV bude vypnuté za... Stačí jenom zesílit a já tohle a už se to zmizí. A nevypne se mi TV. Ideme na to! Hoši, a nenadávejte, jo? Mhm. Rozkaz. To mám v oblubě. Když nadávuš jak kůň, že jo? Úplně, kdy hrám sola. Kamu, já jsem se díval na moje video a ty se tam říkal, víš? Kdo já? Jo. A co taky? Takovýho. No že, moc se omlouvám, že jsem se tak pitomně ptal, ale já dám nejbližší výkon už od první třídě, to si říkal, kámo. Úplně, jak to stěhový kůň, vole. Proč to řekl? Proč to řekl? Úplně, já jsem byl v první třídě úplně, že? Do ryti a tak dále, nebudem radši komentovat. Já jsem odpovědčí, tak to už postoji, když já v první třídě už říkal kur. Kamo, když neslyším, ale okej. Já jsem v první třídě už říkal kur, víš, takže... Já jsem v první třídě říkal všechny nadávky. Ho. Nekupujte toho bota! Rozkaz paneka. Rozpas ka, pane... Pandas. Nevím, pandasy. Krápaňku. A já ho chcem. Davaj. Legendary česta, okej? Okay? All good. Normálna klasická česta. All good. Oh, tady je spamerská pumpa, ale nechcem ju. Tipci? Ne, tady mám něco. Slurky. Slurky pandas. Pandas. Tak nic. Čak pandas má 150 a my máme 130. Já už mám 100 na 100, hej. No víš. Neflexy, já mám. Ježiš, jaký drumgun, fialovej. Good. Good. Ale hoši, motorka, drone. Olgut, olgut. Uvni NPCčko. Sorry. Hoši, ale já tady rozhoduju, pandasin, prosím. No, prosím. Vystupujem na mě. Pocar, dělej. Ne. Dámy, pojď, nebereč. Jasné, ještě aj ten bot sa teleportuje, ty vole. Fak super. Radši skapnu na pol damage. Legendary chest a druhá, ne? Kdo chce zelenou? Co? Kdo chce zelenou? Jsem běžka. Nechci, já mám epický, takže... Já chci. Ham. To vem. Mimochody mě tady žeru takový bombony lidi. Oho. Tak já jsem mega lucky. Proč? A proč? Když jsem pěte round out. Kdo chce? Já jdu kouknout do trezoru. Vemte si fialovou pumpu, já ji nechci. To já každý má, kouknout. Ale... Však jsme, si to, však jsme si to koupili od toho NPCčka, ne? No ale já to nechci už. Damiane, je to tvoje. Nechci. Bacha, ty pci?
Alfa. Já jsem v trezore, takže já vám nepomůžu momentálně. Nic! Degoše! Dego! Jsem ti ho pomohl zabít, ne? Pre. Jo, si kute. Bum, bum. Ale že fajn! Vyžírko! Vyžírko! My jsem vyžírko, au! Ne, vůbec ničo. Kamu doslova šiplí za smí. Ne, ne, ne. Adriane, skoč do... Kamu, zabíjej! NPCčko nový! Kamu, to NPCčko... Dámej, dámej! Heal! Hoši, mě je, pojďte! Můžu. Jsou těžké, nevím. Double, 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 double. Double res. Ah! Budec se málem zabil, Spider-Man! Tady mes, tady máš. Tady mám metky, taky máme. Nechte mi ten celý loot! Nekračte mi celý loot! Nekračte mi ho! Nekračte mi můj loot! OK, já ti ho neberu. Len tu reboot kartu zoberu. Ne! To jsem to broku. Já jsem ti nezabil nič, to je moja broka. Jo, to byla moje broka. Táto, čo je u mňa v inventory? Jo. Tu jsem si koupil u mňa Ozuse. Adriane, to byla moje broka, ta legendary. Tady takže je vracej. Broka. Ta, ale to měl ten? Ne, kamo neznamená, že jsem tam chcípl na tom stejném místě, že to je jeho. Vrátíš mi to, ti říkám. Vrátíš mi tu broku. Jo, vrátím! Ti ho beru, ne? Co? Já prostě tady ty lidi prostě nenávidím. Chápi, že já prostě ti to vezmu a ještě on to. No ale kámo, vy mi vůbec nevěříte, hoši. Věříme. Hej, hoď mi to prostě, já si pro tu broku přijdu a já se dojdu na lotit pro svůj... Bacha, hoši. Hoši, já si jdu napít, jo? Já jdu do boxu. Hoši, jdu do boxu a napiju se, jo? Ano, no, asi. Kde seš? Když máte něco na dálku, máte náboje do DMRka? Já mám, tak. Jestli tady. A po jaký jdeš a zase šutí? Adriane, please help. Jo. Kámo! No, proč tady hrajeme sklady? Jasné, když děláme sklady, vole. Kámo, ten Adrian je úplně. Adriane. Hm? Kámo, my děláme sklady, víš o tom? To nedáš. On zabíval. Hráme sklady. Ne, nevypaj ti celý tým. Okay. Utíkej, utíkej. Tam kartu jeho. Kámo, co máš na to? Co? Ty fakt nejseš normální, hej. Kámo, tak já jdu do toho, já bych ji zabil, kdyby mi neprojezla štěnou. Mně to neukazuje procenta. Vole, já jdu do lobby. Jedu do lobby. Já taky, protože tady to není normální, fakt. Já myslím, že říkali, server je
Nechcajt je. Ne, tak kámo, já bych ho zabil, kdyby mi neprojezla stěnou. Chápeš to? Pochop to. No pochop to. Kdyby neprolez za stěnu, tak je dead. A peš? Jo, já jsem dostal plus procenta. Plus 6%. Já dostal minus 10%. Jo, dám ready, čekejte. Mám tady Fortnite zbraň. Sniperko. Okidoki. Jdu na vecko, hned jsem tady. Mhm. Mám zjeju se. Pustí. Husté, to je hustý, víš? Máte na to na ček, nebo ne? Co? Kuba. Máte na to na ček, Kuba, nebo ne? Ne. A proč bych to měl mít? Protože je to populární. Jaký to asi zem? Z jaký je to season? Jsem zpět. Z jaký je to season, Adriane? Chapter 1. Čo? Ale tam to season jsem celou nehrál, víš? Ale Apko, čo? Kde? No já se ještě, my si povídáme s tím. Jsem Dčko, je u mě. Ty, já znám mím, kde je Spanjubo. Nedám hudba, najednou to tam začne úplně celý tleskat. Kamo, kam padáme? Tam. Kam? Tam, kam jsem to označil. Jadu sem, kámo. Já jsem umřel. OK? Padám do reckless teda, už měl jsem názor. Kámo, pojďte sem, moši, please. Ne, já Dami, pojď no. Sem. Jo, jdu na oného, na, nevím, jak se bylo. Tiger. To není tiger. A jo, to je ten druhý. Čo má skara, či čo to, čo má, on ne, nie skara. Márko. Bože, jak se volá ten tupec? Já nevím, jak se volá ten tupec. Tupec se volá tupec. Jo, ano, správně. Správně. Volal se tupec. Jo, správně. Určitě správně, kámo. Banda zde je v... Čo? Jak vás to Klára, nechápem. Tu si víš koupit rift a mám sniperku. Adrian, chceš sniperku? Jo, chci. Pojď ku mně, tato typkyňa predala sniperky. Tato typkyňa predala fialové sniperky. Já mám modrou, hej. Zober si fialovou. Já nechci, já chci modrou. Typek lení. Modrá je lepší. Fialová je lepší. Myslíš? Jo. A co mi se dál? Tady je týpek. Hustý. Tady je týpek, hustý.
Tak já jdu na boje, já mám jenom 3, hej. No, my máme jenom 6, víš? Já mám jenom 3, víš, to málo. Dežo. Jdu do Reckless, bez vás. Jdu do Reckless. Backless. Reckless. Jakou máš na tu sniperku scope? 4. Já se ptám Damiho. 4. O, vyměníme, já chci 4, kámo. Ty máš čo? 2. To ber. Dík. O, kámo, to si dostal od toho bota? Jo. Wow, ty se máš, ale už to mám já. Ale já to nechci, já nesnáším 2. Že s ním špatně hraje. Jako, ne že bych ho nesnášel, ale jako nehraju s ním moc rád. To máte někdo maso. Mě spíš sedí ten 4, no. Já mám 2 zbraně. No já mám 1, 2, 3, 4, já mám 4 zbraně. Já mám 1 sivu a 1 violovou. Hoši, půjde to mi halpa? Co? Půjde to mi halpa? Půjdeme. Tady u mě jsou týpci. A tady u mě jsem si zaplatil auto. Nech mi to auto, jo? Já ho přeměním na moje auto. OK. Pam. All good. Jaké máš trysky? Okay. Tyhle. Good. Kamu, ty musíš hrávat Rocket Racing dost. Jako já ho nehrávám teď už, ale jinak jsem ho hrával. S tímhle. Kolik jsi mal? Jak to? Zaparkujem tu hezky, vůbec jsem to tady nezničil. Jakou divizi jsi mal? Jako dobrý. Tady to tak. Jakou divizi jsi mal? Adriane. No. Jakou divizi jsi měl? Jakou divizi myslíš? No, silver, bronze, na onom. Já jsem měl platinum, kámo. Já jsem měl silver. Já jsem měl platinum. Já měl platinum, chápeš to? Na já měl platinum. Úplně jako na pohodičku, no. Jo, to si dám a já. Chunk Splash je, oni stojí 20 coin, no, či koliko stojí oni? 120. Proci se zreslo. Aha. Jo, tam jsou typci, já vím. A u mě je typek, u mě je typek. Please help. Do auta išel. Oh! Ukradlo ti auto tvoje. Adriane. Si vyřídíme, kamaráde. Si vyřídíme. Kamu, já když tak jdu za ním, jo, tak já možná chcípnu, jestli je dobrý. Tak nechcípni. Dobrý se rovnit ho unikl mi. Zase? Au? Kamo, dáme. Jdu, jsou tam? Nejsou, pojď, hýluj. Mám si ten medkit? Dobrý, ale. Jo, pojď tu mě. Dej mi fajky, dělejte, smějte oba. Pojďme. Adriane, tady, dole. Masa, jdem za tebou. Dole za tebou. Adriane, dole. A ze strany! Kamo, co?
Kamu byl tam nebo nebyl? Já ho neviděl. Tak mám buggy. Mám buggy nebo co? Já ho tam neviděl. On tam nebyl, kapíš to? Já mám extra, já mám problémy s procentami, mě to neukazuje procenta. Taky. Taky. Já musím jít do lobby. Kamo, ale ne, nechoď. Kamo, já, mě mám asi buggy, já vůbec neviděl, že tam byl. Hej, bude, já vím kam padáme, já vím kam je nejlepší pana. No kde? Já vám to odnačím potom. Jo, vlastně to je v pohodě, mně se zarátají ty procenta, že? Ne. Zarátaj. Víš, lebo když jsme hráli skvady, mal jsem 90% a zrazu jsem išel do lobby a mám teraz 96%. Tak já jdu taky do lobby, já to taky zkouším, co dostanu. Já jsem dal sápkově hodně hitů, tak jako... Vám zmizme ready, či jdete do lobby? 110. Vy jdete do lobby? A jo, já mám minus. Kolik? Já nevím, proč jsem dostal minus, když jsem dostal borec za 110. Dej ready, Adriane, dejte ready, hoždy. Víš, proč si dostal minus? Ty jsi ho totiž asi nezabil, proto. Nebo on tě zabil, tak proto. Aha. Jako to vím, jo, ale jakože ono, on tam říkal, že zase, co mu odeberete. Kdo mi dáš ready? Mě to portuje do hry. Mám nás najvyšto. Vy jste v lobby? Jo. Hoši, nepůjdem Lego? Ne. Please, znova. Ne, mě už to fakt nebaví. Pandas. Halo? No. Halo? Co? Pandasy, půjdem Lego, prosím. Jdeme spolu, pandasy. Já bych taky šel ještě na pěvě. Kamo, prosím, kamo. OK. Však vy kudně chodě, já půjdu hrát s kamarádama, tak čaute. No tak čau. Čaute. Pandasy, ty aspoň půjdeš, že jo? A lidi, tady končí video, ahoj.